Dámy a pánové, milí automobilní nadšenci, v nadcházející sérii videí vám představíme drift. Motorsport, který slibuje velmi atraktivní podívanou a přitahuje k závodní trati stále více diváků. V tomto díle se můžete seznámit s driftery, kteří spolu změří své síly na speciálně připravené trati. Čau, Lucko. Jsi připravená si dneska zajezdit? Čau, Krasty. No jasný, když je znáš. Tak jdem na to. Dva závodníci domácího podniku Czech Drift Series, Lucie a Lukáš, vám nejen v tomto, ale i v dalších dílech prozradí, jak na kontrolovaný smyk. Poradí při úpravách vozu, technice řízení, bezpečnosti, ale hlavně jak začít závodit a stát se drifterem. Tento zdánlivě mladý motorsport vznikl v polovině 60. let v Japonsku na ilegálních závodech odehrávajících se na spletitých horských silničkách. Později získal mnoho fanoušků po celém světě a v dnešní době se jezdí hned několik velkých mezinárodních šampionátů. Drift, nebo také drifting, se vyznačuje úžasnou podívanou, řvoucími motory, velmi těsnou jízdou na hraně, oblaky kouře a hromadami ojetých gum. Betly jsou v plném proudu. Pojďme se podívat, co nás čeká příště. Abyste mohli začít driftovat, potřebujete auto se zadním náhonem. Aby tento vůz prošel na každém závodě technickou přejímkou, musí mít několik bezpečnostních prvků. Jsme zpátky na trati a vypadá to, že žena za volantem nemusí nutně znamenat auto bez řidiče. Bylo to super, spousta spálených gum. Nebojte se začít driftovat taky, není to tak těžký. Zvlášť teď, když najdete v Ačkách přes 700 aut se zadním náhonem. Navíc vám to vybrané přivezu na nejbližší pobočku. A je to hotový.